jsem čet jako malej? Tak protože jsem z Jičína. Z pohádkového města. Tak můj král byl Václav IV. Takže prostě Rumcajs, Manka, Cipísek, Formanšej, Trček, Křemílek, Ochomůrka, všechny tyhle věci. A když jsem byl větší, tak samozřejmě na základní škole na tom prvním stupni mě uchvátil Jules Verne. Jules Verne a ještě jeden spolužák někde vytáhnul prostě ze skříně u dědy časopis Mladý hlasatel, který vycházel za války. Nebo před válkou a za války a tam byly rychlý šípy. Takže to jako to bylo prostě něco, to bylo úplně zjevení. To prostě bylo fantastické. Na věky s tebou tu zůstanu.